Jdu do jistého nejmenovaného města, najdu zmizelou sánku s mikrofilmem a předám ji agence Bílé. Bystrá mysl, ocelové nervy, podmanivé vystupování, přesná muška a žádný nesplněný úkol. Agent V4C. Jeho bídný konec prostřednictvím psa pana Kloustky se ovšem blíží. Těšte se na skvělou českou parodii na špionážní filmy. Když prohledat, tak prohledat, no. Prosím vás, ne.